Zdravím vás, znovu to tentokrát 11. díl z modpacku Sky Odyssey, za kebrou jsem tentokrát vůbec nehrál, takže vám asi neukazuj, nemusím ukazovat, co jsem udělal, jelikož jsem nic udělal. Vlastně jo, když, když o tom už mluvím, tak jsem tady vylepšil tady tyhle pulverizery na ten třetí týr vlastně, jelikož, a jste mi to psali do komentářů, že jsem je zapomněl vylepšit. Já jsem si to všimnul v editu, ale už jsem s tím nemohl nic udělat, že jo, takže, um, takže jsem to vylepšil teďka před chviličkou a už to běží teda naplno. Generalně nějakých 2,5 Držíme se nad těma dvěma miliony za sekundu pořád, nikdy to nekleslo, když jsem se tak díval. Jinak trochu máme méně EMC než minulý, minulou epizodu, je to z toho dobu, že jsem tady vybral dalších šest tady těch Power Flower MK5, který nám teďka generují, já na ne, si nepamatuju, kolik generuje jedna, myslím 16 tisíc, a máme jich tu kolik? 8, takže nám tohle generuje nějakých plus-minus 128 tisíc uh, IMCček za sekundu, což není moc, když se podíváme třeba tamhle na tu farmu, která nám generuje uh, nějaký ten milion a něco a tam ta napůl nám taky generuje nějaký milion a teď nevím, která generuje víc, to bychom museli jednu vypnout a to si mi úplně nechce dělat, to je zbytečný, to by jenom bylo tak orientační, jako aby jsme věděli, která generuje víc, ale to je úplně jedno. Tak, jinak jste mi taky do komentářů psali, že je tu mod jménem Flux Networks, který si můžete pamatovat třeba ze Stoneblocku, já jsem to vůbec nevěděl, takže děkuji moc za, za to, že jste mi to řekli, jelikož tohle to je hodně dobrý mod. Pokud se nepamatujete, co to je za mod, tak je to vlastně mod, který vám dost ulehčuje přesouvání energie, jelikož je to víceméně úplně bezdrátový, Vlastně je tady ten flux plug a flux point, teď si zase nepamatuju. Jo, tohle to přidává energie do flux networku, takže když třeba máte nějaký dynamo, tak tohle připojíte k němu a ono vám to bude házet bezdrátově tady do těch flux storage, který si může vyrobit, protože mají EMC, tak si je můžeme pak namnožit a vidíte, že je to nejlepší, má 128 milionů RF, což už, což už je docela dost. No jako. Tak a tady ten flux point to je, když to můžete dát třeba vedle stroje a ten stroj to pak bude napájet. Nejdůležitější věc, co tu je, tak je tady ten flux controller, který, kterým se vlastně založíte svůj network, RF network, nebo flux network, teda tady v tomhle módu. Takže na tom bychom začali pracovat jako první. Potřebujeme tady ten flax, který získáme, píše to tam i přímo na tom itemu, že to získáme, když redstone hodíme do ohně nebo do lávy. Takže já si tady vezmu redstone, tak oheň tady asi žádný nemám a tu lávu jsem tady zastavil, takže si tady vezmu lava bucket jeden. Tak uděláme si tady díru do země, bum a bum. No tak, super to. Tak paráda, to bychom měli flux a ten jelikož má IMC, tak si ho můžeme jednoduše prostě namnožit. Paráda. Takže to bychom měli tohle. Teď si budeme muset vyrobit nějaký tady ty flux kory. Takže budeme potřebovat Eye of Ender a čtyři obsidiány. Takže si vezmeme ty čtyři obsidiány. Tak a ještě to Eye of Ender. Tak a vyrobíme si flux score. Paráda. To si můžeme hnedka uložit. A teď si můžeme vyrobit tohle sto, flux blok. A teď už máme vlastně všechno, co potřebujeme na všechno to kraftění. Takže potřebujeme 5 flux bloků, jeden, dva flaxy a jeden flux core. OK, takže potřebujeme ještě čtyři tyhle. flaxy flux, uh, tady máme a ještě ty kory teda. Jsoum od toho počkat, já si vezmu i těch bloků tak, ať to všechno můžu uh, vyrobit najednou. Myslím, že je tam ještě nějaký glass paney pak v tom flux storage, takže... Uh, počkej, co to píšu. Glass. Tak, uh, potřebuji nějaký glass pane tam, myslím, takže si je hnedka vyrobím. Tak, potřebujeme flux controller, tam bychom měli. Flux plug, boom. A flux point. Jo, tam nemáme redstone ten blok, jo, ten máme hnedka tady, paráda. Boom ho tam. To bychom měli flux point. A teď potřebujeme basic storage, boom. Ten potřebujeme, myslím, šestkrát, takže toho si musím uh, vzít takhle ještě pět. Tak, Ja, ono se to nestakuje, aha. Pomocí toho vyrobíme dvojkovej, nebo tohle herkulian. Ten si taky vezmeme šestkrát a vylepšíme ho stejným způsobem ještě jednou. A máme gargantuan, -gar -gar flux -stritch. Tak, ten si vezmeme takhle, uh, pěkně je to, stáček celý. Pak by se ještě hodilo tady ten ten uh, Flux Configurator, jelikož to nám docela ulehčí práci uh, takže budeme třeba dva obsidiány obs ne, obx obs, tak a Ender Pero, Ender tak Bum to tam, paráda, a teď máme, hele to bylo dokonce quest, tady, paráda uh, takže bych to stejně zjistil, že ten mod tady je ale až někdy časem, ale dobrý je, že jste mi to napsali, to se docela hodí tak ty spajiny bohužel nemůžeme spálit, protože ty nemají IMCčka tak, tohle to bychom si všechno mohli ještě uložit, teda, než to začneme stavět. Tak, prvně si založíme tu networku, takže si uh, uděláme nějaký místo, Abych to asi udělal tady. Tady dáme ten kontroler. A tady uh, si založíme uh, novej network, takže, tak create new network. Uh, Počkej, kde se to zakládá? Tady, create new network. Uh, pojmenujeme si to jako třeba, musím klikat. Tak, pojmenujeme se to jako hl energie. Hlavní energie. Aha, ano, psát. Energie. Tak. Privát, nebo priv, private, to je úplně jedno, jestli to bude privátní, nebo to bude public, Republic. veřejný, tak, protože <laughs> hrajem v single playeru, takže tady je to úplně jedno, ale conversations, ne conversions, jo, takže to bude moc asi předělávat RFK třeba na EUčka nebo na další jednotky, takže to nechám povolený, um, a energy type, forge energy, tesla, redstone flux, energy units, minecraft joules, applied energy 6, forge energy, Ono je to jedno, jelikož je tady ta konverze, takže to by, by mělo být úplně jedno. Hodíme si tam nějakou takhle pěkně modrou uh, hlavní energie a můžeme to založit. Paráda, připojíme to na to a, a tu. A co to je, wireless charging, disabled, enabled. To je asi jedno, jelikož uh, nemáme u sebe nic, co by se nabíjelo, protože nemáme žádný uh, energetický ten uh, armor set nebo něco. Tak, transfer limit je na 256 tisících, ale ten můžeme takhle dát do pryč, protože, no i když jako my zatím negenerujeme víc než 256 tisíc RFX, za ty generujeme nějakých 16, nebo kolik to bylo, jsem to včera počítal, nebo v minulý epizodě, ale pro mě to bylo včera. Tak, a můžeme tady začít pokládat tady tohle. Takže takhle 4, 8, a takhle to udáme nahoru 8, a měli by to být rovnej stáček. Bum, paráda. Tak, <laughs> ty krásu, kolik se tam toho vlastně vejde? Do jednoho se vejde teda nějakých 128 milionů. Oh, tak teď by se tam měl vejít 8 miliard 192 milionů RFX. Wow, ok, tak to nenaplníme asi do konce série. No, no, určitě to naplníme, to jako jsem řekl blbě, ale s takovouhle generací efek, co máme teď, bychom to rozhodně nenaplnili. Tak, a teď to musíme připojit na hlavní energii do který zatím teda nejde žádný, žádná energie, protože to nemáme připojený ke strojům. Tak, teď máme skopírovanou uh, konfiguraci a teď to stačí takhle všude naklikat a máme to. Takže takhle to krásně naklikáme na všechno a ono se to všechno připojí. Ještě jsem tam mohl vypnout ten transfer limit, ale to už je úplně jedno. To můžeme když tak skopírovat pak ještě jednou, že jo? Paráda, mělo by to být všechno krásně modrý, jo. Paráda, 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 takže to bychom měli, jo ono to tady i píše, 8,2 necelých bilionů to. tak a tady máme krásně přehled všeho, co tady máme, paráda, a teď bychom teda mohli na to napojit ten náš systém, takže já to tady odpojím takhle, tady takhle, Tady to taky odpojím. Tady tyhle si trubky můžu zničit všechny a tebe zničím taky, jelikož tebe už potřeba nebude. Tak, teď si vezmeme Flux Plug. Ten bude přidávat energii do systému. Tak, to tam můžeme vlastně takhle nakopírovat taky. Jo, je to krásně připojený a teď už by se to mělo plnit. Snad. Jo, už se to plní. Tak, a teďka musíme semka hodit ten point ještě a ten takhle nakopírujem taky. A mělo by to dodávat teďka energii. Jo, paráda. Takže. Ono by to mělo psát, jestli jsme v plusu nebo v minusu. Zatím jsme asi v minusu Co se týče produkování celkovýho. Ne, to je, aha, máme 6 milionů local buffer. Teda local buffer. Network buffer. Jo, tady už se to tady trošičku plní. Bude se to plnit pomalu, ale jistě no. Máme 0% zabraných, tady už máme 7 v tomhle jednom. Tak, paráda no, takže to bychom měli zapojený tohle 100 ještě tady ty stroje bychom mohli zapojit, teda když už jsme v tom. Takže já tady tenhle ten přesunu sem. A tím máme všechny krásně vedle sebe, hodíme sem tu torču. Ať se tady náhodou něco nespawne. Tak tady navedem třeba už tady ty lepší, ono je to e, docela šumák. Tak, vezmeme si ten point ještě jednou. Po, I... Jo, jo, fakt nemůžu psát dneska. Point, tak. A hodíme ho třeba sem. Tak, zase ho napojíme na systém. Mělo by to dodávat energii. Jo, už jsou Trubky plný paráda. Ještě teoreticky bychom mohli dát jeden point sem, ať se nám vyrábí pořád coiny. Takže si vezmeme ještě jeden point a snad to bude pořád stíhat. A teď nevím, jestli mi to nesežere všechnu energii náhodou. Ukaž to. Pořád se to generuje, takže to je dobrý. Jo, už se v tom začíná držet velké množství uh, RF -ek dokonce. No, paráda, ok. No, všechno nám teďka by mělo fungovat v pohodě. Takže já fakt děkuji moc za, uh, za toho, nebo děkuji moc tomu divákovi, který mi to napsal, že to v tomhle modpacku je. Bohužel už si nepamatuju jméno. Každopádně nedá se nic dělat. Tak, mohli bychom si vzít ten quest, co jsme teďka splnili díky tomu, že jsme vytvořili tu, uh, tu, tu, tu vantku, nebo ten konfigurátor. A tady jsme si vyrobili ještě tady ten jeden kit, takže ten si taky můžeme takhle krásně vzít. Uh, odměnu za něj teda. Um, tady to bychom mohli navíc taky ještě do systému. Tu energii, co tady máme v té kubě. Output. A měl by to cucat. Jo. Sice pomaličku, ale ona se časem vycucne, takže to je cajk. Teď nevím, na čem budu pracovat. možná bychom mohli trošičku vylepšit tady ty naše PowerFlower Flower Bonsai poty. Jelikož teď máme Mac 2, nebo MK 2, Mark 2, jak to chcete říkat, je jedno. Power flower, Uh, teď máme teda tady ty. Uh, kolik máme teďka v systému? Nějaký 2 miliardy EMC už tam máme, takže teoreticky bychom si možná mohli vyrobit tady ten MK7. Uh, na což potřebujeme Violet Matter. OK, takže se vyrobíme Violet Matter. Tady máme Pinkerino. Tak z Pinkerina vyrobíme. Jo, počká, na to nepotřebuju tenhle. Na to potřebuju tohle. Z Pinkerina vyrobíme tady tenhle, purpul, purple, purple no jak jsem to přečetl, ty, Tak to vezmeme dvakrát ještě, nevím, proč jsem toho pinku vzal tak, ale to už je jedno. Máme violet, paráda. Když už jsme v tom kraftění, tak si vyrobíme co nejvyšší týr, ať to nemusím když tak potom dělat. Tak máme blue, můžeme vyrobit ještě další v pohodě. Cyan. Raz, dva. Už tam docela silně dochází MC, ale to nevadí vůbec. Tak Green Matter jeden má jednu miliardu a ten už, ten už víckrát nevyrobíme. Takže to bychom měli, to bychom měli v pohodě. A ten MK8 má 4,3, no tak to zatím nemáme. Tak, teď budeme potřebovat vyrobit metr Collector. Jo, ten bychom tu měli ale mít, jo. Pink metr Relay uh, a metr kolektor Ten máme na pinku teda, takže potřebujeme ten Violet a Purple. A to by mělo být všechno, jo, potřebujeme to teda dvakrát. Tak. boom, Bum. Purple. Violet. Paráda. Tak, možná jsme si možná mohli uložit i ten. Ten proplovej, ale ono je to jedno. Violet. Tak. Ty si uložíme. Tady tohle asi ještě pětkrát vezmeme teda, ale jen pětkrát jsem to chtěl, tak teď budeme potřebovat z tohohle vytvořit tohle dvakrát, takže budeme potřebovat ještě osmkrát, tady tenhle ten violet, tak, bum to tam, to bychom měli, ještě jednou a pak potřebujeme um, ten personal EMC link a to by mělo být všechno. Paráda, to bychom měli teda, druhý si zatím vzít nemůžeme, každopádně tohle to samo o sobě generuje dvakrát víc, než co máme tady, tady těch osm, takže to můžeme hnedka zbořit a položit tady jeden samotný tady ten, tady ty můžeme spálit, který nám dá jedna a půl, takže to nám dá hnedka na druhý. paráda. Tak a teď už nám to samo o sobě tady to generuje dalších nějakých 600 tisíc skoro, jo. Už se nám tady docela dost přidalo, takže to je docela nice. To bychom měli vylepšený tohle a teď teda netuším, na čem budu pracovat dál. Podíváme se tady, už máme nějakých 40 milionů v systému. Což je pořád docela nic moc, abych pravdu řekl. Mám se muset podívat teda asi na nějaký další questy, protože já teď mě nic nenapadá. Možná tady tu Cleanstein Omegu bychom si mohli vyrobit. Nevidím důvod proč ne, to by tolik EMCček mít nemělo. Tak, vyrobíme si tady to by měl být předposlední týl, už ta sfírka. Jo, sfír. A tu si ještě čtyřikrát vezmu, nebo třikrát respektivě. Tak a z si vyrobíme omegu. Paráda. A z omegu by měla jít pak ještě další. Jo, pak je tady ta Magnum starka. A tady pak ještě stejný, uh, stejným způsobem nahoru. Pak je Kolosál, a pak je final. A ta se používá na ty Fajeno. Final Connect kolektory a takovýhle ty věci. Což zatím nepotřebujeme, takže nám stačí, když si uložíme tady tu Omegu, nabijeme si ji, tam unese nějakých 51 milionů, takže to máme víceméně nekonečný vítání, bez problémů. Takže to je docela nice. Tak a vyzvedneme si ten quest teda. za to dostaneme nějaký 4000, 3,5 respektive, tak ten Refined EM Ceiling, tam by měl být, myslím, jediný rozdíl ten, že vlastně jak jsme tady ten EM Ceiling použili na to, že nám tahá ty emeraldy do těch pulverizerů a můžeme tu mít jen jeden slot, který to tahá. Uh, ale v tom kompresovaném nebo v tom Refined, nebo který je ten druhý tier, tak těch věcí, který to tahá uh, ze systému, um, tak může být víc. Takže nevím, ale jestli bychom to vůbec využili zatím, já myslím, že ne. Já myslím, že ne, takže zatím si to asi kraftit nebudem. když se podíváme, nějaký čikny nový bychom si možná mohli vyrobit, i když to mi přijde docela zbytečný zatím. Na systému taky asi je zbytečný pracovat, jelikož se jinak v čestkách taky prakticky nic nemáme. Reaktor by nemusel být špatný nápad. To je taky docela dobrá věcíčka mít. co je dál, jo, tady jsou pak stroje teda, na Android I.O. bychom mohli zapracovat, tohle to je Industrial Craft, jo. Tady máme taky Industrial Craft a tady máme Tech Reborn a tady máme Industrial Forgoing. A tady ještě i nějaký ten Immersive Engineering dokonce. No, já fakt nevím, na čem mám teďka pracovat. Jaký armor set pěkný bysme si... Tady ten um, diamantový i emerald, no to je emeraldik, aha. To bych potřeboval vyrobit emeraldik ty, krystaly. Gem armor. Gem armor by už taky nemusel být zase těžký na výrobu. Minimálně ten diamantový si vyrobíme, když už to, když už jsem to zahlíd. Tady tu questovou linku, pokud se kraftí teda stejně, jo, kraftí se pořád stejně. Paráda, to bychom měli. Um, a mohli bychom si asi vyrobit i to. Um, a i ten gymový armor, protože ten by měl být taky docela jednoduchý na výrobu. Tak, tady bychom měli dár. Ty se dá, myslím, koupit ty Dark Matter, -ty, ale když je můžeme takhle jednoduše vyrobit, tak proč si je kupovat, že jo? Byteční utrácení coinů. Tak, a z těch by měli být, jo, jednoduše vyrobit uh, Red Metrový. Tak, paráda a ještě tebe. Tak, to bychom měli. Tohle, tohle můžeme zahodit. A teď budeme potřebovat čtyřikrát čtyři tady tu omegu ještě. Takže si ji takhle čtyřikrát vezmu. Pak budu potřebovat vulkanit amulet. To bychom tady měsí měli mít. Vol, vulkanik amulet. A co tam bylo dál v tom chestplateu? Bodystone. A to je dvakrát redmeter. Lapis lazuli. Red, red metr, lapis lazuli a šestkrát sugar. My nemáme sugar. Jo, vlastně my nemáme sugar. My nemáme totiž ty sugarky, že jo. A sugar jinak asi získat nejde. Nebo jo, to těžko pochybuju o tom. No. My nemáme žádný způsob jak získat tady tu blbost, papír, papír jsme to byli schopni obejít, ale ten sugar asi jen tak neobejdeme, no. No, tak se spokojíme tady s tím Red Meter armorem, jelikož ten je dobrý sám o sobě. Vulkany tam můžeme zatím zahodit, tak lítat můžeme můžem pořád, protože máme Swift Wall takže to je pohodička. Máme už i nějaký armor, který bychom si teda mohli uložit, to by nemusel být úplně špatný nápad. Tak, paráda, trochu nasadíme si to a tady si vyzvedneme tyhle dlenství. No, ono za to nic moc není, ale to se dalo čekat, když je to jenom z diamantu. Paráda, takže to bychom měli. Dále tady máme takovouhle tu, jak se to jmenuje, Technology Master. Jasný. OK. Pak tady máme questovou Linku z, z toho, z Draconic Evolutionu. Takže na tom jsme taky mohli zapracovat trošku. A tady už jsou pak ty konečný Koncový levely. Ta levely, e, koncový questy, Tak. Alrighty, den. Já nevím, jak se tady získává Draconium. To bychom museli asi jít do Endu, co? Draconium. Pochybuji silně pochybuji o tom, že. Počkej, oni jsou tady čikny z toho. Wow. Z Draconia. Lol. OK Takhle je trochu OP Nemá, nemají náhodou tady ty ty Oh shit, to by se dalo možná trošku využít, protože to má víc ještě jak emerald Na tom by se dalo docela dobře farmit si myslím, na tom by se dalo určitě dobře zafarmit Ale na to bychom potřebovali uh, drakonium a uh, na to potřebujeme drakonium dust Dá se vyrobit tímhle způsobem ale nejjednodušší to bude asi do, prostě do nédru, do nédru, do endu a na si ho tam a pak si ho namnožit, že jo, protože nám stačí jenom jeden takový jakoby vzorek, že jo. Jenže do endu se zatím asi jen tak nedostaneme. Takže bychom asi teoreticky mohli začít pracovat i na Ender IO. To by taky nemuselo být úplně složitý. Takže ještě napíšu uh, zavináč Ender IO tak my potřebujeme vyrobit nějaký stroje. Takže bych začal asi segmilem a alloy Smeltrem. Uh, takže se do toho můžeme rovnou vrhnout. Já je teďka tady nevidím. Jo, tady jsou. Potřebujeme prvně tady tyhle, ty, těch, ty simple. To by se měly dělat hodně podobně. Kde máme ten segmil? Víš, jak já to tady napíšu? Já napíšu Alloy Smelter. A jak se dělá taková ta čárka tímhle? Um, jak se to jmenuje? Segmil. Sag. Mil, sag mil. tak paráda. Takže jsme tady měli mít obě. Jo. Dělají se nějak aspoň podobně? Jo, dělají se docela dost podobně. Potřebujeme na tom Iron, a Stone Geary, takže Stone Geary by neměly být těžký. Stone Geary jsme nekraftili, takže ty si musíme vyrobit teď. Je tady na Michael Stone nebo co? No, až tady. Tak. Vyrobíme si ten Gear. Aha, počkat, tam se vlastně dává ještě styky, mám takový pocit. Raz, dva, tři, čtyři. Bum, to tam. Paráda, Stone Gear. Tam budeme potřebovat čtyřikrát, takže tak lens. Tak, pak tam je potřeba kýbl, nějaký, nějakou furnejsku dvakrát, piston, Furnace. raz, dva. Což tam bylo ještě dole u tohohle z toho? Bucket Bucket Tak, Stone Geary máme Tohle taky máme, A Irony budeme potřebovat ještě Flint A další Iron, takže je už jenom Flint A pak teda ten Simple Machine Frame potřebujeme A ten nevím jak se dělá Grains of Infinity, oh shit to asi nemáme úplně co. Počkej, co to je? Fire water bucket. My když zapálíme bedrock, tak to... Jo, ono se to dá koupit. Aha, tak to jo. Tak to je pohoda. Takže si tady hnedka vezmu Grains of Infinity. Tak, jednou mi to stačí. Uložíme a vyrobíme si ten machine frame. Takže to je jen iron a iron bar, OK, tak to je pohoda. Tak, tak, bum. Bum. Ještě jednou to tady budu potřebovat. Tak, bum. Aha, bum. Paráda. Takže to máme ty simple verze, ty potřebujeme vylepšit hnedka. Um, nevím, jestli tak mil budeme potřebovat vůbec položit, ale LOI Melter jo, protože tam potřebujeme vyrobit tady ten Dark Steel aha, ten se dá vyrobit i v tom Inaction Smelteru, takže mi to nepotřebujeme vůbec pokládat. Dobrá, tak to je jedině dobře. Ale jo, tohle to se taky dá vyrobit docela jednoduše. Organic Black Dye. Jo, na tohle potřebujeme malý Smelter. Slamboli, ty se dají vyrobit naštěstí. To tak vypadá. Ok, parádička. Takže položíme si ten na Smelter, protože ho očividně budeme potřebovat. Já ho dám zatím třeba sem, to je úplně jedno. On bude docela pomalej, ale na, to, na co to teďka potřebujeme, tak to bude bohatě stačit, si myslím. tohle co zatím můžeme hodit, pryč. Tak, a teď potřebujeme vyrobit teda nějaký ten. Uh, nějaký ten. počkat takhle. Dark Steel. Tak, a na to potřebujeme Pulverized Obsidian uh, a Steel. OK. Takže Steel bychom měli mít, jo. Pulverize subsidian taky. Paráda. Jsou jak dva špízy. Tak a hodíme to tady do Induction Smelteru. Paráda, bum bum. A mělo by se nám to krásně začít vyrábět. Je to mnohem, mnohem krát rychlejší, než kdyby jsme to dělali teďka v tom Alloy Smelteru, protože jestli si pamatujete ve Stormblocku, kde jsme to pomocí toho Alloy Smelteru dělali, tak to bylo fakt hodně pomaličký. Tak, kolikrát my to budeme potřebovat? Takže to je dva. Tady v tomto potřeba není. Čtyři a v tomhle je potřeba jeden. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 8krát to tak budeme potřebovat, plus-minus. OK. Naděláme si toho víc, i když mám dva má jemíčka, takže my to nemusíme ani, ani takhle kraftit. Jo, já jsem ten Dark Steel už zahodil do konce. Tak, OK. A můžeme to asi hnedka vylepšit už. Te potřebujeme Infinity by Metal Gear. Ten se dělá z Ironu, Ironu nových nugetek a Grains of In Infinity. Grains of Infinity jednou a Iron nugetky. Tak. Bum. Uložíme si to rovnou. Vyrobíme si to. Takhle v té Dark Steel verzi, jo, já potřebuji ty nugetky. Ale no tak. Bum. To budu potřebovat čtyřikrát. Tak, pak budeme potřebovat nějaký, nějaký kaldron tam byl, jestli jsem viděl správně, ten jsme myslím ještě nekraftili nikdy. Tak, to bychom měli, pak jsou tam furnejsky potřeba a na tomhle s tom budeme muset zapracovat teda. Takže na to je potřeba teda ten slime, který se dělá z nějak rýže, ne? Počkat. E, rice. E, rice slime bowl, jo, to by mělo být ono. Rice dough ten se dělá z rajsu. E, rice. Jo, paráda. Takže takhle. Jo, rajs dou, paráda. No a ten když obklopíme water bucketem, bucketem teda. Water, já tohle musíme do, Tak, tak by to mělo vytvořit ten uh, slime ball. Jo, paráda, rice slime ball. A ten by tam s tím měl fungovat úplně, úplně v pohodě. Tak, Paráda. Tak, teď se tady nahodíme zase ten na Alloy Smelter. Alloy Smelter a Sag Mill. Tak doufám, že to nebudu muset přepínat zase jako kos. Tak, budeme potřebovat tohle z Bohužel to nemá už IMC, takže to budeme muset vyrobit víckrát. Um, takže začneme třeba tady tím Black Dime, protože to mi přijde nejjednodušší. Na to potřebujeme akorát rozdrcený koul. Takže dojdeme si rozdrtit trochu koulu. Dva, třikrát je tam potřeba, a takhle když to hodíme sem Tak to tam bylo šestkrát Aha šestkrát to tam bylo, OK Tak by nám to mělo vytvořit tu organic black dye Nevím kolikrát, dvakrát, OK To by na teoreticky mohlo stačit Tak to bysme měli tohle Pak budeme potřebovat krast lapis, tak to by mělo být easy, takže ještě tady tu zelenou a to se dělá tady z těch clippings and trimmings a nejvíc toho bylo z čeho? To už si nepamatuju. Z kaktusu to tak vypadá, že je toho nejvíc. ale z kytek je toho taky dost. Kaktus nemáme a asi ho ani nějak extra nemáme šanci vy, vy, vyrobit teďka. Takže to je asi no go. Každopádně nějakou flower bychom tady mohli mít. Počkat, tak rose nebo papy se to tady jmenuje. Ne, tak Dandelion. Jo, Dandelion tady máme. Tak, to tady hodíme drtit. Ježíš, počkat, ne, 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 ne to potřebujeme hodit do Sagmilu vlastně. Takže přeci jen ho potřebujeme položit. Sag mil, tak. Paráda. Položíme ho, bum. Tak a můžeme to sem švihnout, tam měl by nám to teda vytvářet ten... Sice po jednom, když on je tam asi nějaký procento dokonce, aha, to se musím podívat, jaký. 10%! Počkat, já tam do toho můžu hodit vlastně tu Dark Steelovou kouli, která tomu docela dost přidá ten sekundární output. Tak, Dark Steel, uh, dark steel Grinding Ball. Tak, takhle, tak stak si vezmem. Švihnu to tam. Jo, to se do tohohle dát ještě nedá. Aha, ok. Kolikrát ten clipping potřebujeme? Dvanáctkrát. Uh, když to spojíme s vajíčkem, tak jenom šestkrát. My to dokonce ani nepotřebujeme. Jo, tady potřebujeme kaktus green, takže to bychom si tak nemohli vyrobit. Jo, takže se šestkrát to potřebujeme, protože vajíček, máme více než dost, že jo. Tak tohle to můžeme uklidit, to už nebudeme potřebovat pro zatímně. Tak a, a teď jsem zapomněl, proč jsem, proč jsem šel pro egg, že jo. Tak, vezmeme si vaško vajšíško. Tak, ještě jednou, pojď, davaj. Davaj, onem, šup. Máme konec epizody, tak mě nezdržuj. Tak, paráda. Tohle můžeme hodit pryč zatím a bum, bum. Paráda, to by mi mělo vytvořit ten organic green dye. Jednou? Fuck, my to budeme potřebovat dvakrát teda. To jsem si nevšiml, že to kraftí jenom jednou, počkat, to se radši podíváme. No, jo fakt, že jo fakt, že jenom jednou Fakt. no tak přeci jen to bylo asi lepší s tím Rajs slam, Slambolem, aha já jsem taky kus Děbila, no nevadí, tak se nám budeme muset počkat než se nám vytvoří další šest A doufám, že se ten celkový prášek vyrobí víckrát teda, jo ten se vyrobí šestkrát, tak aspo aspoň že tak, aspoň že tak Tak tady si vyzvedneme tady ty barvičky Sice ty k ničemu nepotřebujeme, ale to nevadí Tak vezmu si ještě trochu toho dandelionu. Těch pampilišek. Máme to dvakrát. No, já bych to tady už ukončil, protože už máme přes 30 minut. A zbytek tady to si nechám, z, uh, nechám na příští epizodu. Za kamenou nic dělat nebudu. Tak, tady si můžeme vzít další dva, dokonce. Ty tady švihnem. Už by nám to mělo generovat nějaký milion. Navíc, už tady máme tři a půl, takže to je hodně parádní, no každopádně, jak už jsem říkal, tohle by bylo všechno pro tohle video, já moc doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete říkat like, pokud ne, dislike a pokud si nezapomeňte dát, nezapomeňte dát odběrat, tak si zapnout notifikace, ať vám ono teď že příští upload, každopádně, já jsem to. doufám, že se vám další videa, čau čau.